Svatý Hubert je památkově chráněný areál zahrnující soubor barokních a klasicistních staveb 18. století. V ústředí areálu je lovecký zámeček polygonálního půdorysu, který je doplněn loveckým pavilonem Plaveč s hospodářskými budovami, bývalou sušárnou a hájovnou. Dnes je hájovna bohužel v ruinách, stejně jako přilehlý hospodářský dvůr. Zámeček s osmiúhelníkovým půdorysem nechali vystavět Černínové z Chudenic. Zámek nepocházel takřka žádným stavebním vývojem, až na několik stavebních úprav. V současnosti je účelově využíván. Zámek svatý Hubert je v současnosti v majetku Lesů České republiky a není přístupný. Nedaleko zámku se nacházejí památné buky lesní. Jeden dorostl výšky 25 metrů a obvod jeho kmene dosahuje 270 cm. V okolí zámku se však nacházejí další památné stromy. Stromořadím památných stromů neboli kaštanovou alejí dojdeme jak Letohrádku Plaveč. Letohrádek Plaveč, mylně označovaný v některých mapách jako kaple, vznikla pravděpodobně zároveň se zámkem svatý Hubert na počátku 18. století. Původní využití je nejasné, pravděpodobně však sloužil k odpočinku šlechty během honů. V současnosti je Letohrádek bohužel opuštěný a zdevastovaný. Oprava letohrádku, započatá před několika lety, ustala po dokončení nové střechy a zatím marně čeká na své pokračování. Za dobré viditelnosti odtud obsáhnete pohledem pořádný kus severozápadních Čech, Doubovské hory, Krušnohoří a České středohoří.